Sì. Já si myslím. Já se A dětská u každého jednoho máte na nebyl. Já ne. Simo. Tati, pojď. Jestli ti bude Simo Šimuna, tak... Taky. Pani modra, pojď domů,
hřiště ve kleně. Zdaleka se bereme, no minu máme se mne, co se stalo, přihodilo v městě ve kleně. Za všechno vám předem děkujem, veselé vánoční svátky vám vyčujem. Večer, vážené dámy, vážení pánové, krásný dobrý večer vám všem Vlčnovjané, od toho nejmladšího až po toho nejstaršího. Jsou rád, že jste se tady sešli v tak hojném počtu při našem slavnostním osvícení našeho vánočního stromu. V první řadě bych vás chtěl pozdravit jménem všech zastupitelů a radních obce Vlčnova a popřát vám v nastávající vánoční době hodně zdraví, štěstí, hodně dárků pod stromečkem, žádnou rybí kost v krku. A teď mi ještě dovolte, abych předal mikrofon panu faráři, který mám taky řekně jako zdravící. Dobrý večer, chci vás také z tohoto místa všechny pozdravit. Měl bych jednu takovou věc na srdci, bude rozsvícen strom, to znamená, bude rozářeno světlo a světlo je vždycky symbolem naděje. Dnes hovoříme a zpíváme o naději vánoční. Chtěl bych říci, že do Vánoc nám ještě zbývá nějaký ten čas. Konkrétně 22 dnů. A stejně tak, jako děti šly teď s lampičkama tady po cestě, tak i my máme ještě kus cesty před sebou. A já bych vám chtěl popřát do té doby, která dneska říká, že je všechno možné hned. Že se jenom zapne něco do zásuvky a už to svítí, což je dobře. Ale zvykli jsme si, že všechno je tak nějak bez práce. Myslím, bez té práce na sobě. Já vám přeji, aby ty Vánoce, které ještě jsou přece jenom za 22 dnů, nás něco stály. A teď nemyslím vůbec peníze, ale abychom zapracovali nejenom na tom úklidu, o kterém tady zpívali nebo básnili děti, ale abychom mysleli sami na sebe. Abychom ještě porovnali to, co je třeba urovnat v našich vztazích, v našich rodinách, v našich myšlenkách. Abychom ty Vánoce si trošku zasloužili. Takže já vám přeji nejprve krásný advent, přeji vám šťastnou cestu do Vánoc, kéž světlo tohoto stromu nám stále připomíná a krásné a požehnané Vánoc vám přeji za těch 22 dnů, abychom k ním všichni v pokoji a v radosti došli. Hezký večer. Ještě si dovolím jednoho člověka oslovit, který rozsvícoval stromeček před rokem. Dneska nás pozdraví už z toho vyššího místa z pozice radního Zlínského kraje, ale nicméně určitě všichni si pamatujete předchozí roky, kdy rozsvícoval stromeček Jenda Pijáček. Dobrý večer. Jenom krátce. Zkusme si tak navzájem slíbit to, co nás dělá šťastnými. Mějme se rádi po celou adventní dobu, mějme se rádi po celý rok, mějme se rádi v rodinách a mějme se rádi ve Vlčnově. Šťastný advent!